Já se jmenuji Josef Věncek a pocházím z Československé republiky. Jsem v Americe skoro 50 roků. Mám problémy s mojím kolenem. Doktor chtěl mě operovat, ale já jsem říkal, že ne. A já jsem našel v Los Angeles v novinách Dr. Jo, on mi pomohl a myslím si, že to je takových 70%, 75% lepší. Já jsem velmi šťastný, že Dr. Jo mi pomohl. Okay, congratulations. Ja.